Dobrý den, zdravíme všechny příznivce a klienty našeho projektu Rodinné domy Ledňáček Závraty. Zdravíme, já bych jen doplnil, že tady vzniká klidná čtvrť 14 rodinných domů v opravdu malebním prostředí. Ano, a my právě odjíždíme z kontrolního dne naší stavby a chystáme se změřit, kolik času nám zabere cesta na Senovážné náměstí, tedy do samého centra města České Budějovice. No, já sám jsem zvědavý, jak dlouho to bude trvat, protože na stránkách deklarujeme, že je to 10 minut, tak uvidíme. Já jsem taky zvědavý, tak doufám, že jsme nekecali. Tak jdeme na to. Je středa 13:36, vyrážíme ze Závrat. Právě jsme vjeli do Českých Budějovic, je 13:44. Dorazili na Senovážné náměstí a je přesně 13:47. Tak o minutku. No to je chvilka. To jo. Dáme si někde kafe? Můžeme. Tak jo.